Dobrý den, vítejte u online události Studuji veřejnou a sociální politiku od katedry veřejné a sociální politiky. Moje jméno je Barbora Buřičová a budu vás dnešním dnem provázet. Mimo jiné jsem i absolventkou právě katedry veřejné a sociální politiky. A co nás dneska čeká? Úplně na úvod vám jenom představíme, na co se můžete těšit. Náš program je rozdělen do tří bloků. První blok se budeme povídat o studiu vůbec, co to studium veřejné politiky znamená a co od něj očekávat. A mimo jiné si povíme něco i k přijímacímu řízení. A v druhém bloku vám představíme některé z vyučujících a budeme si povídat také o různých směrech, kterými se můžete věnovat na katedře veřejné a sociální politiky. A v neposlední řadě třetí částí dnešního programu je část věnovaná studentům a absolventům, tak, abyste viděli, kam vaše cesty po absolvování mohou vést a abyste slyšeli zkušenosti našich studentů. Tak v prvním bloku tady vítám Marii Jelínkovou. Ahoj. Ahoj. Marie učí na katedře veřejné a sociální politiky a bude tady s námi i v druhém bloku, takže o tom, co učíš a čemu se věnuješ, bych se věnovala až v tom druhém bloku. Ale nyní bych se tě zeptala možná trošku složitou otázku na začátek. Jak bys obor představila studentům, co to vůbec znamená studovat veřejnou politiku? A jak těm studentům, kteří studují blízké obory, sociologii, politologii, anebo i těm, kteří studují obory ne úplně blízké? Ahoj, ještě jednou. No, myslím, že pokud uvaží o studiu u nás ti uchazeči, kteří trošku rozumí tomu, co je to sociologie, politologie, ale třeba i příbuzné obory nebo trochu podobné obory, jako je ekonomie, demografie, veřejná správa, tak je to hrozně velkou výhodou, protože veřejná politika je svojí podstatou interdisciplinární. To znamená, že ona se všemi těmito obory a i několika dalšími pracuje a něco si z nich bere. Ale kdybych to měla hodně zjednodušit, tak vlastně pro ten náš obor je klíčové, že se snaží porozumět veřejným problémům, analyzovat je a hledat nějaké řešení pro ně. To může, když se tak jako usmíváš napůl, ano, to může znamenat skutečně hodně věcí, tak možná, kdybych přiblížila to, co třeba naši absolventi můžou dělat, nebo kde najdou svoje uplatnění, tak vlastně vždycky jsou tam ty tři klíčové komponenty toho, že je potřeba těm věcem rozumět, umět je analyzovat a potom hledat ta řešení. A může to být na různých úrovních, buď třeba, když si představíme takovou nejvíc teoretickou, tak to může být člověk, který dostane zadání třeba od ministra nebo od vlády, aby vyřešil nějaké významné téma nebo veřejný problém spíš. Třeba dnešní společnost se hodně mění, pracovní trh vlastně vyžaduje stále nové kompetence. Do toho tady máme vzdělávací systém, který jako jede relativně dobře, ale přece jenom je pro ně těžké reagovat na to, jak se mění trh práce. Tak jsem si říkala, že jeden z našich absolventů by třeba mohl řešit tohle téma. Co se má změnit ve vzdělávacích systémech, aby lépe odpovídali těm současným požadavkům? To je takže super příklad, protože to udělám takový malý teaser. Tady na konci budeme mít jednu naší absolventku, která by tohle mohla trochu splňovat. Tak jen víc takových lidí. No ale samozřejmě tam to nekončí, ty možnosti uplatnění. Pak by to taky mohl být člověk, který třeba pracuje na nějakém odboru na ministerstvu a vlastně už ty věci uvádí trochu do praxe, krok za krokem, nebo třeba něco jiného přizpůsobuje, takže je na pozici, kde je nějaká vize, nějaké zadání a on nebo ona vlastně hledají ty už prostě to řešení v těch praktických krocích. A nebo ještě třetí příklad od jinu, část našich absolventů jde i do soukromé sféry a pak to třeba můžou být lidé, kteří nastoupí do společnosti, které evaluují, dejme tomu to, jak Česká republika utratila peníze z nějakých evropských fondů. Jestli to splňovalo to zadání, prostě jestli se opravdu ty věci posunuly a podobně. Takže to je zhruba ten profil, přičemž když si nad tím člověk zamyslí, tak myslím, že všichni u všech těch tří
těch možných uplatnění je tam vždycky ten komponent toho, že něco musí, něčemu je potřeba porozumět, rozložit si to na nějaké dílky a potom jako odpovědět tu otázku, ať už řešení, nebo jestli třeba to řešení bylo naplněno. Super, škoda, že jsem tohle nevěděla vždycky, když se mě rodiče ptali, co to vlastně studuju. Mnohem lépe bych jim odpovídala. Super, a vlastně by mě ještě zajímalo, jak je ten program veřejná a sociální politika magisterský nastaven, aby právě naučil ty absolventy, jak ty říkáš, těm třem komponentům, tak aby pak byli kompetentní to vykonávat. Tak určitě, možná bych to mohla rozdělit i do, vidíš, já tak jako ráda dělím, očividně, do několik zase segmentů. Myslím, že každý náš absolvent by měl mít nějaké základní porozumění tomu, jak funguje stát a společnost. To znamená prostě předměty, které se týkají třeba státní správy, národohospodářství, veřejné politiky, kde se prostě, kde to vede k tomuhle, k tomu, k těm informacím a porozumění. Přičemž čas studentů, co k nám přichází, už vlastně nějaké základy mají, tak tam to se snažíme dorovnávat a potom jako vlastně vést k tomu hlubšímu porozumění. Na tom by mohla být taková úroveň toho, kdy už se učí ty kompetence typu různé nástroje, jak třeba problémy analyzovat, jakými metodami něco zkoumat, takže tam už je to pořád ještě teoretický, ale už to jde velmi dobře spojovat, nebo se snažíme, aby se to učili na konkrétních tématech. Takže se třeba učí to, jakým způsobem analyzovat problémy a už si vyberou to, co je zajímá. No a na to, co je zajímá, navazuje vlastně další úroveň a to je to, že potom, když už mají tohle povinné jako gro, co je dané, tak už si potom naši studenti vybírají, co je zajímá. To znamená, koho zajímá třeba profilace směrem ke zdravotní politice, tak si vybere předměty, které se toho týkají zdravotní politiky, koho naopak třeba víc vzdělávání jde tím směrem. No a úplně poslední komponent bych řekla, že je praxe, protože se snažíme, aby studenti od nás odcházeli s tím, že ne, že nutně tu praxi, kde se uchytí na praxi, že tam zůstanou, byť i to se někdy děje, ale aby se vlastně tu práci už jako ohmatali na něčem velmi konkrétním. Možná, aby si zkusili, protože to je ta příležitost, ty stáže, zkusit si, jestli je to vůbec bude bavit, třeba ten určitý směr, třeba veřejná správa. Ten určitý směr, nebo možná řekla bych, že velmi často vědí už jako to téma a že potom spíš tak jako dolaďují, jako jestli to bude z perspektiva třeba, že budou pracovat přímo ve veřejné správě nebo půjdou do soukromého sektoru, nebo jim blíží to působení v občanské společnosti. Jo. A když jsi říkala, že tam je nějaké to povinné minimum, řekněme, tak je to tak teda, že studenti mají nějaké povinné předměty, které musí splnit za to studium, a pak mají nějaký balíček předmětů, z kterých si vybírají teda, co je baví, nebo záleží, jaká je strategie jejich. Asi. Je to tak, že jsou prostě předměty, které jsou povinné, ty, co jsem popsala vlastně v tom spodku, a potom si můžu vybírat opravdu z těch povinně vylitelných, kterých je strašně moc, protože máme i s dalšími instituty dojednáno, že když je tam třeba nějaké něco, co by pro ně mohlo být relevantní, tak samozřejmě ten kurz dává smysl, aby si ho taky zapsali. Což věřím, že třeba z té strany veřejné zprávy k té politologii tak může ten průnik vzniknout. A zajímalo by mě ještě, sama jsi absolventkou veřejné a sociální politiky, co ti to studium vlastně dalo? A jestli tě teda naučilo tady ty tři segmenty a máš pocit, že tě k tomuto studium dovedlo? Tak já bych řekla, že jsem patřila těm částky studentům, kteří nějak jako už v sobě měli to, že vlastně chtějí do toho světa a něco jako s tím trochu dělat. A řekla bych, že mi k tomuto studium, když bych to řekla poeticky, tak bych řekla, že mi k tomu dalo křídla, když bych to řekla méně poeticky, takže mi k tomu dalo těch jako kufřík znalostí a kompetencí. A to je ale jenom asi jedna věc. Jo. Myslím si, že pak mi to studium dalo i něco, co se hůř popisuje, a to je vlastně vědomí, ať už to, co jsem to zažívala s těmi přednášejícími, co tam tenkrát působí, část z nich je tam i dnes,
tak vlastně i s těmi svými spolužáky a spolužečkami, že i když jsme třeba ten pohled na svět měli hodně nebo trochu rozdílný, i když to naše uplatnění bylo nakonec úplně jiné. Část mých spolužáků je třeba na vysokých pozicích v médiích, někdo se zabývá řízením právě zdravotnického sektoru, další spolužečka je třeba, se věnuje tématu seniorů, takže hodně blízko praktických řešení, ale že vlastně je tam nějaká taková ta společná niť kolem té vize, že ty věci jdou dělat dobře a že má snažit se na různých úrovních to o to, aby ta společnost dobře fungovala. A to bych řekla, že to zázemí v tom, že to člověk nějak jako vidí a zažije, vlastně hrozně pozitivní komponenta, která se nedá nějak jako někam jako vykázat, jo, nebo nějak jako dokázat, a přestože to je něco hrozně hezkého, co to studium dává. A to je pravda, to můžu jenom potvrdit. Nikdy jsem se nad tím takhle nezamyslela, ale jak o tom mluvíš, tak si uvědomuji tady tu energii toho prostředí, která člověka posouvá. A možná ještě k tomu programu, ty jsi mluvila o tom, že si studenti zkoušejí některé ty metodologické nebo teoretické koncepty na konkrétních politikách. Jak to v praxi funguje? Každý student si vybere nějaké svoje téma, kterému se věnuje celé ty 2 roky, nebo jsou to nějaké práce ve skupinkách, nebo je to po každé jinak? Řekla bych, že k nám přichází část studentů, kteří jako už to téma svoje mají a prostě je pro ně hodně zajímavé, je tam prostě se ho nést celým studiem a vlastně budovat si ho. A to určitě podporujeme. Zároveň někdy tyhle studenty trochu vedeme k tomu, ano, dělejte to, ale nezapomeňte, že kolem vás jsou jako informace další a další témata, ve kterých se nemusíte profilovat, ale ať to není prostě jenom jako jedním směrem. A pak hodně studentů přichází prostě s tím, že si to svoje téma hledá, někdy ho najde právě, když si mají vybrat konkrétní téma v nějakém předmětu, že prostě je to začne zajímat, nebo naopak si tím jedou spíš tou vylučovací metodou, že zjistějí, co je nezajímají. Takže tam určitě je příležitost pro oboje. Myslím, že často je inspirativní i to, že se snažíme, aby nám do těch hodin přicházeli lidi z praxe. Tím, že ty naši studenti často do té praxe jdou, tak vlastně to spojení máme docela dobré a že i tohle pro ně může být inspirující, že prostě vidí tu paletu toho uplatnění a prostě najdou si tam to, co té jejich povaze a představy o životě nejlíp pasuje. A kdybys měla vystihnout nějaké, řekněme, takové ty soft skills, které se studenti naučí během studia, co by to bylo? Mně jako na první dobrou napadá prezentování, protože pro mě to nebylo úplně snadné, ale vlastně v tom kolektivu, kde nás nebylo většinou moc na těch předmětech, tak jsem se to naučila a nějaký ostych jsem zbourala. Dokonce si pamatuju, že na jednom předmětu jsme se i tak nějak jako vytvářeli takové protiskupiny, kdy museli argumentovat proti mně a to bylo hodně nepříjemné, ale posunulo mě to dost. Já myslím, že tím se krásně dotýkáš toho, co já bych třeba tu schopnost prezentovat a něco shrnout a tak viděla jako důležitou, ale až vlastně asi až v druhém kroku. Myslím si, že to, o co nám opravdu je, aby ty naši studenti uměli kriticky uvažovat. A aby se nespokojili s tím, že jsou jako na povrchu, ale aby šli prostě dál a aby k tomu používali dobré informace, aby rozuměli to, co jsou to vlastně dobré informace, kde je najít, jak pracovat s daty, jak se na to třeba právě kouknout i z dalších perspektiv. Já myslím, že právě cvičení, kdy člověk má nějaký jako názor a dostane jako úkol prostě vzít si ty boty té protistrany a najednou jako zkusit obhajovat třeba opačný názor. Že je to něco, co prostě právě to kritické myšlení tříbí a o co máme zájem. Takže to by bylo ten způsob uvažování. Myslím i, že by ta důležitou kompetenci vnímám a nevím, jak moc se to dá naučit. Jo? Je to přesvědčení, že ty věci jako je
možné dělat. Mm-hmm. Tak to je i nějakým způsobem, způsobem kompetence. A potom jsou tam to asi s čím my se setkáváme, protože naprostá většina z nás na katedře je v úzkém kontaktu s nějakým tématem nebo, mm-hmm. nebo s nějakou praxí. Tak to, co tam vidíme jako důležitý, prostě schopnost domluvit se, jo. pracovat v týmech. Schopnost dodržet deadline. Mm. Schopnost, že když něco má mít stránku, že to má mít opravdu stránku a ne stránek pět a podobně. Ale největší přínos bych viděla právě v tom způsobu uvažování a následně ty práce v tom s těmi informacemi. Super. Já možná přejdu k některým otázkám, které nám přišly. Přišel nám dotaz, který mi přijde, že je právě důležité tady zodpovědět, od studentů našich bakalářských programů na Institutu sociologických studií, když nemusí u nás studenti, kteří se k nám hlásí, nemusí být nutně od nás, ale ptají se, jaký je rozdíl v těch navazujících magisterských programech u nás. Tak jestli byste dokázal nějakým způsobem krátce nastínit těm studentům. No, řekla bych, že ten rozdíl je velký a že ten rozdíl je možná větší, než vůbec může ty uchazeče napadnout, protože tomu prostě není úplně snadné porozumět. Řekla bych, že třeba ten rozdíl s tou, když se koukneme na, je tam řada sociologických třeba možných programů, takže skutečně jako sociologie je věda o společnosti, reflektuje společnost, kouká se na to, jak funguje politologie zase, o politice a politických teoriích. Jo. Když to ten rozdíl potom k té veřejné politice je, že... ten obor veřejné politiky, tohle všechno strašně zajímá taky. Ale pak dělá ještě ten další krok a to je to, že se kouká na ty řešení a že se snaží hledat. Takže se vlastně daleko víc namáčí do té jako reality a do té praxe. Namáčí se řekla docela trefně, si myslím. A možná mně přijde dobrý tip, když o tom, a já sama jsem ten tip dostala, když ty studenti o tom uvažují, aby se koukli na stránky Karolínky, vyjeli si k tomu úboru, o který zvažují, prostě ty povinné předměty. A myslím, že ve chvíli, kdy si to takhle před sebe plasticky poskládají, tak se jim tak jako z toho velmi dobře vyvstane to, co by je čekalo a vlastně jestli jako tohle, co je vlastně blízký toho, co můžou chtít. Přitom samozřejmě jsme na Univerzitě Karlově, takže je možné vzít si prostě ty nějakou třeba zajímavou přednášku z jiného oboru, nebo případně samozřejmě z jiné fakulty. Ale jako když si člověk před sebe dá ty povinné předměty, tak z toho hodně dobře vyvstanou ty rozdíly. Takže to je určitě doporučení z mojí strany. To je určitě dobrý tip. I to byla moje strategie, právě podívat se na tu Karolínku a porovnat si ty studijní plány. A mám tady ještě dotaz k přijímacímu řízení, a tak se možná pojďme na něj trošku podívat. Jak to přijímací řízení probíhá? Je to přeci jenom po státnicích. Je ústní pohovor, což je právě součástí přijímacího řízení na katedru veřejné a sociální politiky, může znít trošku děsivě, nebo pro některé. A je to děsivé? To snad ne, já právě tady dělám překvapenou tvář, protože si nemyslím, že ty přijímačky k nám jsou děsivé. Vlastně je to ten pohovor, nebo nikdy jsem asi na něm nezaznamenala negativní reakce. Je to pohovor nad tím, vlastně proč ten uchazeč k nám chce jít. Co ho zajímá, na co třeba, na jaký téma psal třeba bakalářskou práci. A potom máme paletu otázek předem dopředu zveřejněných, kde vůbec neočekáváme, že by ten uchazeč prostě přišel a takhle to jako vyšvihnul. Tak to by u nás třeba už jako mohl rovnou absolvovat. Ale spíš z těch otázek třeba pak vybereme něco, co nám přijde, že se k tomu tématu té bakalářské práce vztahuje, nebo třeba co se naopak vztahuje k zájmům toho uchazeče, který řekl, a potom se nad tím chvíli povídáme a
češtině a pak se třeba zeptáme na pár otázek v angličtině. Ale myslím si, že po státnicích to není nic, z čeho by se člověk musel se to druhé budit hrůzou. Ne, ty přijímačky jsou takhle postavené, protože nám jde o to, aby se jako potkalo to, co my nabízíme, mm-hmm. s tím, co ten uchazeč očekává, mm-hmm. aby prostě to tam bylo nějak jasný z toho a myslím, že to z toho docela dobře jasný bývá. Super, máme tady právě otázku k přijímacímu řízení a k literatuře, která se k tomu dodává. Zda je nutné mít tam literaturu pouze obecnou z veřejné a sociální politiky, nebo je možné využít i literaturu zabývající se už konkrétní nějakou politikou a uchazeč tady píše, že by rád využil knihy, které čte při psaní bakalářské práce. No tak určitě nechtě tam uvede, to bude jenom plus. Já myslím, že je pro nás hezký vidět, když jako vlastně, že z toho, co tam ten člověk uvede, tak my trochu tušíme, jako co jsou jeho nebo její zájmy a tak. Takže bych doporučovala určitě uvést seznam literatury, i co bylo použito pro bakalářskou práci, a pak určitě je tam fajn mít jako pár knih, co se vztahují k veřejné a sociální politice. Přitom to nemusí být nic jako super odborného. Ono zase spousta krát, já třeba učím i na bakalářském stupni, a když pak jako chci, aby studenti jako četli, tak to ze začátku takový jako určitý jako, no nevím, zase po mě něco chcete. A pak, když si ty dobrý knížky v tomhle oboru přečtou, tak chodí a říkají, je, my jsme tak strašně rádi, že jsme jako, že jste nás donutila. Takže myslím si, že nakonec třeba, když tam těch pár knížek z toho našeho oboru je, takže to naopak může být pro ty uchazeče moc, moc fajn. A asi se jim díky tomu, že se je přečtou, přiblíží i to, co budou studovat. Jednoznačně. Takže... je to asi win-win situace. Zeptám se možná na poslední otázku. Promítá se aktuální dění, protože jsi říkala, společnost se mění, ty jednotlivé politiky se vyvíjejí. Promítá se aktuální dění nějakým způsobem a potřeby společnosti do těch předmětů, ať už revizí těch předmětů uvnitř, anebo třeba tvorbou nějakých nových předmětů? No tak jednoznačně. Vlastně to je jako pro nás, jako pro vyučující určitě jako výzva. Někdy je to náročně, někdy to zase moc fajn, že vlastně je jako část, malá část předmětů, kde se to asi zase tak úplně moc nemění. Jo? Třeba metody nějaké, nebo teorie, nebo tak. A tam občas nějaké změně dojde, ale nebývá to v rámci měsíců. Ale v mnoha těch předmětech, co my učíme, my tam vlastně musíme reagovat na ty společenské změny nebo na ten vývoj společnosti. A to ať už z toho důvodu, že třeba přednášíme nějakou konkrétní politiku, tak ve chvíli, kdy já přednáším třeba o migraci, tak samozřejmě dojde k migrační krizi nebo tak, tak jako to nejde nezmínit, jo? Nebo to nevztáhnout k tomu, co ty studenti znají. A to je vlastně i téma, i jako ten druhý důvod, že spoustu příkladů z praxe, co my tam používáme, musí být fakt z praxe, co studenti znají. Takže můžu zmínit třeba, a je dobré zmínit, co se tady dělo na začátku 90. let, kde se jako jsou nějaké kořeny těch problémů nebo příčiny toho, proč se ta česká společnost vyvíjela tak, jak se vyvíjela. Ale pokud my to v těch svých přednáškách nevztáhneme k tomu, co se děje teď, tak tomu vlastně ti studenti nemůžou často dobře porozumět. Takže v řadě předmětů se to hodně děje. Taky, jak jsem říkala, zveme lidi docela dost z praxe, takže když zvete někoho z praxe, tak je to většinou přirozeně o tom, jak nějaká politika vypadá. A tu a tam samozřejmě otvíráme i nové kurzy. Super, moc ti děkuji. Tohle je konec prvního bloku. Já se s vámi teď na malý moment rozloučím a můžete se těšit na medailonek jednoho z našich absolventů a studentů doktorského studia Saši Kasala a za chvilku se vidíme znova zde ve studiu. Můj zájem jako během studia na gymnáziu nebyl nějaký jako extra vyhraněný, ale věděl jsem, že spíš chci jít jako směrem k nějakým sociálním vědám. A sociologie mi vždycky přišla zajímavá v rámci zase sociální politika, která byla jako ještě nějakou věcí navíc. Pro mě v té době poměrně jako velkou neznámou, ale zaujalo mě to tak, že vlastně moje kroky pak směřovaly tam. Nezískal jsem nějaký úplně jako extra jako hard skills, i když ty tam taky byly, jako zejména práce třeba s nějakým analytickým softwarem, jako SPSS, což si myslím, že jako
je jedna jako z výborných věcí, které nás tam učili. A nejenom jako ta práce, ale vlastně i to chápání a nějaký kritická revize třeba jako článku, který s nějakýma metodama statistickýma pracují. To určitě oceňuji i právě třeba teďka v rámci svého zaměstnání. To zaměstnání mimo jiný bych taky jako asi nezískal, kdybych nestudoval pak na magistru jako navazující veřejnou a sociální politiku, kdy vlastně jedním z povinných předmětů byla povinná praxe ve veřejném sektoru, což mě donutilo jako se vyhrabat z kavárny jako zpoza baru, kde sice byla pohoda, ale samozřejmě jako s tím studiem to úplně jako nesouviselo. A vlastně šel jsem sem na praxi. Asi se mnou tady byli spokojený, což je fajn, a nabídli mi zaměstnání, takže vlastně od té doby už 4 roky tady pracuji v rámci výzkumného programu sociální psychiatrie, což je takový jako zvláštní termín, ale spíš si myslím, že přiléhavější je právě public mental health, jak se tomu říká ve světě. A to si myslím, že to je to, co my tady děláme. Já jsem vlastně členem tady týmu sociální psychiatrie a děláme řadu věcí od různých epidemiologických výzkumů přes spolupráci s ministerstvem a třeba Světovou zdravotnickou organizací na reformě a nějakým jako vývoji psychiatrické péče v České republice. Až třeba po takový specifický témata, jako je třeba prevence sebevražd, což je vlastně jako téma, kterýmu se tady hlavně věnuju. A v téhle oblasti děláme různé analýzy, které se vždycky snažíme, aby měly nějaký praktický impact, což je možné si představit třeba na příkladu analýzy dat o železničních sebevraždách, kdy vlastně my jsme pracovali na článku, který teďka vlastně je hotový a připravujeme ho k publikaci, kde jsme vlastně identifikovali na datech právě za posledních 11 let vlastně místa, kde je ten výskyt toho jevu těch sebevražd na železnici jako nejčastější, a takzvaný hotspoty, takže vlastně to jsou jako lokace, kde je možný třeba nějakým způsobem potom intervenovat. Pokračuju na doktorském studiu v oboru veřejná a sociální politika. Já právě se snažím, jak doktorát vlastně přizpůsobovat tady té své práci, abych kultivoval jako jedno téma, abych neměl dvě témata, kdybych přebíhal ode zdi ke zdi a vlastně nemohl si ani jednomu věnovat pořádně. Takže to opět jako souvisí se sebevraždama a s jejich prevencí, ale spíš teďka v té rovině jako veřejně politický a implementační. A vlastně součástí toho mýho doktorátu je projekt, kde se snažím vlastně v rovině intervencí, které existují celosvětově a byla u nich publikovaná nějaká jako evidence ve formě článků a tak se tam snažím hledat různý faktory, implementační bariéry nebo nějaké jako nápomocné faktory, které usnadňují právě uvádění těch jako intervencí, politik a programů do praxe. Protože si myslím, že vlastně tohle, když pak bude později třeba někde jako uveřejněný, tak si myslím, že to může pomoct řadě jako institucí nebo jako ministerstvu zdravotnictví, nejen v České republice třeba, na co dát vlastně pozor, když jako člověk designuje nějaký jako program nebo politiku, a co vlastně může být tou překážkou a co naopak může pomoci v té fázi plánování. Myslím si, že je fajn, pokud ten student najde zálibu v nějakém konkrétním tématu, tak vlastně to téma, pokud ho zajímá natolik, že se mu rozhodne třeba věnovat, nebo mu připadá jako reálně, že by se mu věnoval pozdíc, tak ho nějakým způsobem jako systematicky kultivovat a věnovat se mu, rozvíjet ho, najít si stáž, která jako s tím nějakým způsobem souvisí, protože samozřejmě ve škole se nenaučíme zdaleka všechno, co pak potřebujeme jako k zaměstnání. Tak to je taková jako rada střelená od boku.
Po krátké přestávce vás vítám u druhého bloku. Změnila se mi tady osazenstvo. Marie tady zůstala. Ahoj, Marie. A nově tady vítám Petra Vice. Ahoj. Tak, já mám úplně na začátku. Dám prostor se představit a možná hlavně z toho hlediska toho, čemu se věnujete, jakým těm veřejným politikám se věnujete. Tak, Marie. Tak já se věnuji zejména migračním a integračním politikám vůči migrantům. A co je asi specifičtější pro moji práci je, že působím jak u nás na katedře, tak pořád ještě docela dost té aplikační praxi. Super. A ty, Petře, ty se věnuješ čemu? Tak já se zabývám hlavně tématy souvisejícími s veřejnou správou, vládnutím a taková moje libůstka, řekl bych, řízení velkých veřejných projektů. Aha. Hlavně co se týká nějakých kontroverzí nebo neschod, konfliktů, to mě baví. Když trošku taková investigativní práce. No, já to nedělám jako nějaký, řekněme, bulvární žurnalista, ale snažím se to dělat jako solidní výzkumník. Chápu, chápu. A vy jste oba u nás studovali doktorský program a věděli jste vždycky, že se chcete věnovat veřejné politice, už třeba na tom bakaláři, magistru? Tak, teď to vezmem opačně. Tak abych se přiznal, tak ne, nevěděl jsem to. Já jsem předtím vlastně studoval příbuzný program, taky na Fakultě sociálních věd a vlastně mezinárodní teritoriální studia, taky pěkný obor, řekl bych, ale časem jsem vlastně přišel na to, že bych se chtěl věnovat spíš než nějakému konkrétnímu teritoriu nebo státu, tak nějakému jako společenskému problému a věnovat jsem do hloubky a napříč státy vlastně. Takže to mě přivedlo k tomu, abych se začal ucházet o studiu tady na katedře veřejné a sociální politiky. Super. Co ty, Marie, byla tvoje cesta stejná? Asi to taky nebylo vůbec takhle lineární. Já jsem na bakaláře nastoupila na obor sociologie a sociální politiku a vlastně ta sociologie se mi strašně líbila a líbí se mi do dneška. Ale pak jsem se prostě začala věnovat tomu tématu jako migrantů a strávila jsem strašně moc času v terénu a bylo tam prostě jasná jako hledání toho řešení, co s kým, když ty věci nefungují a jestli to, jak se to dělá, by šlo dělat líp a to prostě mě jasně zavedlo k nám na katedru. Super, mně vždycky přišlo, že dobře přiblížit to, co ta veřejná politika jako studium znamená, je ukázat to třeba na diplomových pracích, nebo případně i disertačních. Co byly vaše témata? Tak Petře. Tak já se zabýval, jak jsem tady mluvil o těch velkých veřejných projektech, tak vlastně řízením a zkušenostmi s řízením velkých veřejných projektů, a to konkrétně tedy projekty soukromo-veřejného partnerství, takzvané PPP projekty, tak to mě bavilo a tím jsem se zabýval hodně dlouho. A to je ta slavná disertačka, za kterou si dostal cenu za nejlepší disertační práci v oboru veřejné politiky a veřejné správy v regionu střední a východní Evropy, to jsem si na tebe našla. Ano, to je ona, ano. Jak se to stane, že člověk napíše takhle dobrou práci? Bylo to tím, že tě to téma bavilo, nebo vedením třeba tvého vedoucího nebo vedoucí? Tak je tam hodně faktorů, asi, který se musí sejít dohromady. Takže samozřejmě určitě talent a nějaké schopnosti toho výzkumníka, ale potom je hodně důležité právě to, co jsi zmínila, to vedení. A to já jsem měl úplně perfektní od pana profesora ochrany a od dalších kolegů na katedře, takže můžu jenom doporučit. To mi hodně pomohlo a vlastně si myslím, že to, že vlastně tu práci potom někdo nominoval, což je asi hlavní předpoklad potom toho úspěchu. Aha. A to byla právě katedra a to si myslím, že je hodně důležitý, že katedra dokáže vlastně prosadit ty své studenty i pomocí právě takových soutěží. Super. My jsme teď měli i, tuším, oceněné diplomové práce na katedře, zase v jiné ne mezinárodní soutěži nebo ceně. A Marie, o čem ty jsi psala? Diplomovou, případně i disertační práci?
Tak diplomovou práci jsem porovnávala integrační politiky České republiky a Austrálie. Uh-huh. Proč Austrálie? No, protože jsem nějakou dobu v Austrálii studovala. Uh-huh. A ještě předtím jsem tam právě pracovala jako dobrovolník pro jednu nevládku. Taky právě v té oblasti práce s migranty, kde jsem viděla spoustu věcí, jak jde třeba dělat jinak. Uh-huh. A disertaci jsem nakonec napsala na téma mongolské migrace do České republiky. Uh-huh. A proč Mongolsko? Z Austrálie do Mongolska? Protože já jsem to téma nakonec trochu jako pozměnila. Já jsem se chtěla zaměřovat prostě na různé regiony v České republice a jak to funguje. A pak vždycky jsem někam chodila, znala jsem lidi, skvělý výzkumníky, co se zabývali třeba ukrajinskou migrací, takže jsem věděla, že to už je jako zmapované. A pak vždycky jsem slyšela strašné stížnosti tenkrát na Mongolii, nebo prostě kolem toho bylo taky, přestože jich bylo pár tisíc, tak jsem si říkala, to prostě proč zrovna Mongolové, nebo jako proč proč je kolem toho koho takových jako výzev. Mm-hmm. No tak vlastně jsem víc a víc jako se vlastně v těch výzkumných rozhovorech dělala jich víc s Mongolama a pak mě přišlo, no tak vlastně bych teda se mohla to zacílit na ty Mongoly a pak jsem odjela dělat rozhovory s nima do Mongolska a nějak tak jsem se to snažila od A až do Z pokryt v té době. A v té době taky vrcholila, nebo přišla ekonomická krize, takže to tomu dodalo takové dramatičtější rozměry. Super, moc děkuju. To si myslím, že jsme zase ukázali tu obrovskou šíři té veřejné politiky, všemu se člověk může věnovat. A určitě to ještě rozšíříme i v těch dalších částech. A když bych se vás zeptala, co si myslíte, že je nějakou přidanou hodnotou toho studia veřejné politiky pro ten přesah do té praxe, protože oba máte s tou praxí pořád nějaké nitky nebo nějaké vztahy, tak co je ta přidaná hodnota toho, když tam vidíte proti sobě třeba také absolventa veřejné politiky? Tak Petře. Tak pro mě ta přidaná hodnota, asi první věc bych zmínil to, že se tady člověk setkává právě s lidmi, kteří tu politiku často tvoří nebo pomáhají tvořit. Takže jsou to lidi z praxe, kteří nemají jenom nějaké teoretické znalosti, které načetli někde z knížek, ale jsou to lidi, kteří se pohybují v praxi a zasahují právě do té tvorby těch politik a do různých reform, třeba veřejné správy nebo tak. Takže jsou to lidé, prostě, kteří se tomu věnují tělem i duším. Super. A ty, Marie? Já bych to jenom potvrdila tohle a řekla bych, že ta přidaná hodnota je, že vlastně o tom to umí nějak kriticky uchopit, jo? A umí o tom uvažovat, a že to není, že si jsou vědomí toho, že prostě ty řešení nemůžou být jednodimenzionální, že když tady vidím nějaký problém, že řeknu fajn, udělám a je hotovo, nebo když takhle to zjednodušuju, ale že prostě rozumí tomu, na co všechno je potřeba se zaměřit, jak čemu porozumět a prostě co zvažovat a s čím přicházet. To Česku hodně potřeba. A na tom si myslím, že se shodneme všichni. Vy máte oba zkušenost ze zahraničí, nejen v rámci těch disertačních a diplomových prací, ale i v rámci studia nebo té vědecké činnosti. Jak byste třeba zhodnotili ty zkušenosti? Přinášíte si sem na katedru nějaké zkušenosti, dovednosti, které jste si vzali v zahraničí? A nebo chcete tu katedru třeba něčem posouvat? Tak určitě, já jsem vlastně strávil 3 roky v Dánsku, kde jsem pracoval na vlastně výzkumné pozici, ale ta výzkumná pozice byla zároveň hodně jako mířená do praxe a do aplikační sféry, takže jsem působil i v jedné společnosti státní, kde jsem pomáhal právě s prosazováním takové strategie, řekněme. A to mi hodně dalo, ta zkušenost Dánska. Musím říct, že jsem právě nakouknul do trošku jiného světa, kde právě
věci relativně dobře fungují, řekněme, z hlediska té veřejné správy nebo veřejných politik, což potom časem je trošku pro výzkumníka i nuda, protože tam právě nedochází k těm kontroverzím nebo nějakým těm věcem, které jsou zajímavé právě z toho výzkumného hlediska. Ale přináší si ten výzkumník odtamtud právě ta řešení, která fungují a která může potom aplikovat tady. Super. Co ty, Mario? Tak asi z jich určitě si myslím, že ten vliv na mě to mělo obrovský a velmi dobrý. Ať už to bylo z pozice třeba studenta, kde jsem byla semestr na University of Queensland v Austrálii a viděla jsem tam prostě trochu jiný přístup ke studentům i prostě jiný trochu výzkumný metody, způsob komunikace a podobně. Takže tam jsem se z toho snažila vyzobat to dobré a přivést sem. Ale určitě, co vnímám jako strašně důležitý i pro tu naši práci, jak výzkumnou, tak ale i tu to, že i když vyučujeme, vlastně být třeba v kontaktu s nějakými dalšími univerzitami, vědět i s tím oborem, ale i třeba i s tím, jako, jakým způsobem potom se to, ty informace různý výzvy snaží přetlumočit studentům, co jim funguje, co by... Co. Takže myslím, že tohle to vnímáme na katedře jako důležité. Řekla bych, že se nám to daří a že s tím zpětný i to, že třeba povzbuzujeme ty studenty, co chtějí odjet, aby skutečně ty šance využili a trochu ochutnali, jaký je ten svět i jinde. Super, o tom se pobavíme také se studenty v tom třetím bloku. Ještě by mě zajímalo, jestli vy jste vlastně nakousli to studium, tu výuku, tak jestli byste dokázali vybrat nějaký předmět, který třeba vyučujete, až se sem ty naši posluchači sledující dostanou k nám na veřejnou a sociální politiku, kde vás můžou potkat na nějakém kurzu. A pamatuju si, že já jsem absolvovala u Petra kurz, který si nepamatuju, jak se jmenoval, ale porcovali jsme tam medvěda veřejných financí. Tak. Ano, ano. A Bára byla výborná studentka. Já si to pamatuju. Teda. A byl to kurz řízení veřejných investic. Asi myslím, že takový řízení veřejných investic. A projektů, myslím si. A tam jsme právě simulovali tak nějak vyjednávání o rozpočtu, myslím, a každý tam představoval jedno ministerstvo. Myslím si, že to bylo fajn, že studenti, aniž by tam měli nějaké jako povinnosti, řekněme, pevně stanovené, nebo nějaké těžké zkoušky, tak se sami připravovali, protože to bavilo. Jo, bylo to hodně hravé, řekněme. Ale pamatuju si z toho mnohé. Tak to jsem rád, to mě samozřejmě těší. A jinak učím předměty související s veřejnou správou, takže veřejný sektor, veřejná správa a už v bakalářském vlastně stupni. A co učíš ty, Marie, ty jsi naznačovala tu migrační politiku? Překvapivě mezinárodní migraci. A pro ty magisterské studenty mám v angličtině. Takže je to jeden z předmětů, co si docela se pár Čechů bere. A je docela fajn, že tam vzniká potom ta interakce s těma mezinárodními studentama, kde myslím, že studenti mimo té samotné látky docela jako oceňují i to, že prostě když tam se řešíme třeba téma situace migranti bez dokumentů, jo, takže tam prostě třeba se akorát v posledním kurzu zůstalo, že student jeden začal povídat, jakou má zkušenost s tím, že někde žil 4 roky bez platných dokumentů, jak to bylo těžký a další studentka tam třeba začala jako říkat, jak se to řeší v jejich zemi, dostali prostě takovýhle zadání. Takže to je to, co třeba ta nabídka, co přichází ode mě. A je tato rozmanitost v tom, i vlastně v těch studentech, něco, co tě na té výuce baví? Mně to přijde skvělý a přijde mi skvělý ještě to, když je člověk může, že máme možnost je učit to, co jako máme, že to člověk jako splní, to je samozřejmě jeden rozměr té práce a potom jako je dobrý, když třeba ty studenti i nám dávají zpětnou vazbu a přijdou a řeknou, že třeba že jim to k něčemu bylo, nebo že třeba nedávno za mnou přišla studentka se stížností, která říkala, vy mě o tom strašně musíte uvažovat. A říkám, no a nejste nakonec ráda. Ale jsem. Tak to jsou vlastně hezké stížnosti. Takže to bylo vlastně hezký. A si říká, no tak vím, že je to někdy těžký, ale zároveň nakonec ta odezva byla pozitivní. Super. A na tebe, Petře, budu mít možná trošku jinou otázku. A co tě přimělo se na katedru vrátit a učit tady?
záludná otázka. No tak zase souhra okolností. Vlastně rodinné důvody, ale potom taky touha právě vrátit se zpátky, odkud jsem vzešel, tak nějak. A přinesl jsem právě ty zkušenosti z toho Dánska, které si myslím, že v Česku jsou hodně potřebné. Super. Tak mám pro vás poslední otázku, pro oba a dva. Co vám dělá při výuce radost, kromě toho, co jsme zmínili? Případně, pokud si tuto otázku nebudete chtít vybrat, mám ještě žolíka. Jestli byste dokázali popsat nějaký prototyp studenta veřejné a sociální politiky. Tak Marie. Tak mě dělá radost, už jenom já ráda učím. Takže prostě mě dělá radost, jako kdyby ta práce samotná. A asi mě na ní nejvíc baví to ve chvíli, kdy jsou studenti aktivní a nějak se zapojujou. A prostě vidím, že z toho počátku, kdy byli třeba trochu nesmělí nebo se s tím potýkali, pak třeba přicházeli s informacema, který ne vždycky vycházeli z dobrých zdrojů. A potom jako na konci končíme ten kurz a oni prostě skvěle argumentujou. Jsou jako stanou se prostě těma partnerama pro tu jako diskuzi a můžeme prostě tam rozhodit různý témata a nějak se k ním vyjadřuju. A když jim řeknu, tak a řekl byste, co by ale na to řekla vaše protistrana, tak jakože nezblednou a řeknou klidně, já nevím. A druhý kolega třeba řekne, no hele, já si myslím, že by řekli tohle. Takže to prostě, když se tam tohle z toho podaří, tak to je něco, co kdy jde člověk fakt pak spokojený domů. No. Super. Co tebe baví? No. Výuce. Tak asi podobně jako Mariem, ale možná bych řekl, že mě nejvíc baví možná představa, že někde tam v těch lavicích, nebo teď spíš za monitory, je někdo, kdo bude schopen vyřešit právě některé ty závažné společenské problémy, které my se snažíme právě nějakým způsobem zkoumat a potom podávat studentům a tak nějak. Doufám, že třeba tam někde sedí budoucí premiér nebo premiérka, nebo někdo nějaký člen vlády a myslím si, že to není jako nereálná představa. Je to možné. A máme své absolventy i mezi politiky. Moc vám děkuju. Mám nyní tu čest přivítat tady ještě třetího hosta online a to je bývalý vedoucí katedry Martin Nekola. Ahoj. Ahoj. Zdravím i diváky. A moc děkujem, že ses připojil i takto na dálku. Mě by možná na začátek, jestli by ses jenom představil, jaké jsou tvoje oblasti zájmu, čemu ty se věnuješ? Tak můj primární a dlouhodobý zájem je metodologie sociálních věd a specificky metodologie, která souvisí s veřejnými politikami a tou praxí veřejných politik, takže hodně evaluační třeba designy. A z těch věcných politik, které mě jednak baví a nějakou dobu už se jim věnují výzkumně, tak je to drogová politika, specificky o nelegálních drogách, případně teď v poslední době i tabáková politika, protože tam jsou zajímavé kontroverze, když navážu na Petra, že nás často zajímají právě spíš ty konflikty a ty věci, které tou společností trochu hýbají. Tak právě v tabákové politice se nedávno odehrály velké změny, které byly výzkumně hodně zajímavé. Super, moc děkuju. Jaké předměty teda konkrétně učíš na katedře veřejné a sociální politiky? Kde tě pak můžou teda studenti, naši budoucí studenti, potkat? Tak už jsem trošku zmínil tu evaluaci, takže to je předmět, který jsem dlouhodobě učil a teď jsem teda z různých důvodů musel přerušit, nicméně příští rok se na to chystám znovu otevřít kurz, je to kurz evaluace veřejných politik a programů, kde právě řešíme to, jakým způsobem vlastně vyhodnocovat to, jestli politiky nebo nějaké nástroje politiky veřejné fungují, do jaké míry ovlivňují naše životy a zda vlastně naplňují ty cíle, se kterými je politici přijímali. Tam bych řekl, že to je kurz, který je na takovém jako zajímavém rozhraní, kdy jednak člověk musí, nebo absolvent toho kurzu musí zvládnout tu metodologii,
ale zároveň je to velmi praktický kurz v tom směru, že musí zároveň umět ty poznatky, které získá o daném předmětu, o dané politice, a umět i takzvaně prodat nebo nějakým způsobem komunikovat těm příjemcům, kteří už třeba nemusí mít to metodologické pozadí a musí jim je podat srozumitelně. Ta politika funguje nebo nefunguje. Když jste mluvili o těch studentských úspěších, tak jeden z nich se zkusím pochlubit já. Tady vlastně studenti z tohoto předmětu vyhráli nedávné kolo, už je to 2 roky, ale vyhráli jedno kolo soutěže, studentské soutěže v evaluaci, které vyhlašuje Česká evaluační společnost, a účastnili se vlastně mezinárodního kola, kde také docela zabudovali. Takže tam vlastně, když navážu zase na to, co jste diskutovali o tom, co mě baví na tom předmětu, mě třeba to učení až tak nebaví. A to jako nemůžu říct, že bych byl jako rozený učitel, jako třeba Marie nebo některé naše kolegyně z katedry. A na druhou stranu mě tam baví to, když vidím právě ten výsledek, když vidím, že to k něčemu je a že to vede vlastně studenty k tomu, aby se aktivně zajímali o dění kolem sebe a případně se účastnili podobných aktivit, které potom třeba ovlivňují jejich profesní život. Jedna z těch vítězek nebo vlastně dvě pak skončili v podstatě v evaluacích a dělají je nyní. A druhý předmět potom je už čistě metodologická záležitost. Jsou to způsoby poznání ve veřejné politice, kde právě uplatňujeme ještě s kolegyní Evou Hizlarovou takový trošku, nebo budeme uplatňovat, protože to bude první běh tohoto kurzu letos, tak budeme uplatňovat nějakou dialogickou metodu, budeme se spolu bavit s Evou a se studenty o tom, jak vlastně poznáváme tu realitu kolem nás, jak ji můžeme poznávat, co to je vlastně kauzalita a jestli ji dokážeme vůbec nějakým způsobem postihnout nebo ne, co to je objektivita výzkumníka a zase jestli je možné objektivitu nějakým způsobem nalézat nebo představovat v tom výzkumu, případně jestli na to musíme jít trošku jinak. Takže na ten kurz se velmi těším, protože to bude něco nového a budeme tam zároveň se bavit o věcech, které by měl každý student znát, ale dost často tápe v předmětech nebo v termínech jako epistemologie, ontologie a podobně. To je určitě opakování matka moudrosti, obzvlášť tady v těch základních pojmech. Ty máš nyní nějaké vědecké projekty, tak jestli bys nám ještě nepřiblížil nějaký aktuální vědecký projekt, který máš, a aby jsme zase ukázali tu šíři té veřejné politiky. Dobře, teď zrovna mě dohonil jeden projekt, který skončil tedy vlastně nedávno, a takže už není úplně aktuální, ale dohonil mě článek, který tam musím publikovat ještě s kolegy, a teď nám přišly recenze, že teda musíme článek přepracovat, což je náš standardní chleba, bohužel, ale tak to prostě je. Tak to byl projekt, který zkoumal to, jak vlastně lidé přemýšlejí a především studenti přemýšlejí o nástrojích veřejné politiky, to znamená, co ta politika vlastně může dělat, že může měnit třeba daně, že může vzdělávat, že může zakazovat, jako třeba dělá právě v té tabákové politice. Takže to byl výzkum, který vlastně reagoval na to, jakým způsobem se dá přemýšlet o nástrojích veřejné politiky a jestli ty preference, které různí lidé mají, nebo potažmo politici, jestli nějak souvisí třeba s tím, jaké vzdělání mají nebo jaké zkušenosti nazbírali v jeho života. No a aktuálně, protože vlastně jako výzkumník musíme neustále ty projekty nějakým způsobem mít a nabalovat, a to je také další taková perlička ze života akademického pracovníka, že nemůže v zásadě fungovat bez toho, že by měl nějaký projekt, nebo je to velmi obtížné. Tak jsme se spojili s kolegyněmi z Institutu komunikačních studií a žurnalistiky, a zkoumáme tam vlastně aktivní občanství dětí, což zní vlastně trošku divně, protože děti obvykle nechápeme, že by měly být nějak aktivní v té občanské sféře nebo dokonce politicky. Ale to je právě to, co tam je zajímavé, jakým způsobem jednak dospělí a konkrétně média vlastně komunikují nebo představují děti
v oblasti občanského aktivismu a zároveň, jak ty děti samotné se tam vnímají a jaké využívají nástroje k tomu, aby aktivní byly. A v tom projektu se zaměřujeme především na online média, což je vlastně ta doména těch mladých lidí a dětí. A na ten projekt se velmi těším, teď běží tedy první půl rok máme za sebou přibližně a myslím si, že to bude skvělý, protože mám taky děti v tomhle věku a sledují různé youtubery a vlastně začínají se sledují, jak se začínají zajímat o politiku, jak začínají přinášet nějaké názory od těch youtuberů a je to strašně zajímavé to sledovat jak doma, tak potom výzkumně. Takže budeš zkoumat své, to na svých dětech? Naštěstí ne, to je jenom takový empirický případ, který mi dává nějakou zpětnou vazbu, to jestli nezacházíme moc daleko v těch interpretacích a vlastně taková korekce. Chápu. Moc krát ti děkuji, že ses připojil. My se budeme ještě i evaluacím, kterým se právě věnuješ, probereme právě perličky z té soutěže i v té třetí části. Moc děkuji i tady našim hostům ve studiu, Marii Jelínkové a Petru Vecovi. A nyní si pustíme krátké medailonky našich ostatních vyučujících, které jste nejen těch, co vidíte tady, ale i těch, které se uvidíte, až se k nám přihlásíte a dostanete se k nám na katedru veřejné a sociální politiky. Tak... Díky vám.
Zdravím vás naposledy ze studia online dne katedry veřejné a sociální politiky. Vyměnilo se mi tady ve studiu opět osazenstvo. Vítám tady současného studenta Jáchyma. Nerada, ahoj. Zdravím tebe i diváky. A vítám tady našeho absolventa Petra Havlíčka. Ahoj. Ahoj. Možná to vezmeme úplně od začátku. Jak jste se rozhodovali při výběru magisterského studia? A zeptám se nejdřív tebe, Jáchyme, aby Petr mohl vzpomínat, protože pro něj už to je nějakou dobu zpátky. Jasně, já jsem měl dvě možnosti na bakaláři. A protože mě bavila vzdělávací politika, tak jsem přemýšlel o vzdělávacím oboru na Masarykově univerzitě, kde se učí vzdělávací politika a školská správa. A potom jsem samozřejmě přemýšlel o veřejné a sociální politice. No a nakonec jsem se pro ní rozhodl, protože se mi vlastně na ní strašně líbí, že se člověk může věnovat té své oblasti, ale zároveň si zachová kontakt se všemi těmi ostatními politikami, protože na člověka nepůsobí jenom jedna politika, ale většinou nějaký mix. A to se mi vlastně strašně líbilo. A tak proto jsem tady. Super. Co ty, Petře, vzpomínáš si, jak ses rozhodoval? No. Už je to dlouho, vzpomínám si na to a mám na to moc hezký vzpomínky. U mě to bylo velice jako jasný od začátku, že to bude veřejná politika, protože mě ohromně oslovilo studium na bakaláři, na veřejný sociologii, sociální politice. A druhá věc, která byla pro mě důležitá, že v té době už jsem byl vlastně přijatý na Erasmus do Finska, takže vlastně nebylo kam jinam. Já jsem si dával přihlášku jenom na tu veřejnou a sociální politiku a myslím si, že to bylo velice dobrý rozhodnutí. Tak absolvoval jsi, tak snad bylo. Vy jste to už trošku naznačili. Co jsou ty, to je ta vaše oblast zájmu a měli jste ji už právě na tom bakaláři? Ty jsi, Jáchyme, říkal, že to byla vzdělávací politika. Co u tebe, Petře? No, já stejně jako Jáchym, to byla vzdělávací politika a vlastně ve chvíli ještě během studia jsem začal vlastně pracovat ve vzdělávací organizaci, takže jsem nějaký ty svý znalosti mohl využít, načerpat nový znalosti, ale ve finále třeba svou diplomovou práci jsem psal na jiný téma, který jsem vlastně objevil díky kurzu s panem Nekolou, s panem Martinem Nekolou, který tady byl host před chvilkou. A vlastně to se týkalo behaviorálních intervencí, bylo to v rámci mapu, teď nevím, jak byla ta metody analýzy politik. Jo. To by měl nejlíp teď už vědět Jáchym, ale toho to teprve čeká, pokud se nepletu. Tak vy jste oba teda šli od nás a z sociologie a sociální politiky, jestli se nepletu. A vzpomínáte si pak na ty přijímačky? My jsme už s Marií o tom mluvili, jak probíhají. A vzpomínáte si, jestli jste se toho báli, jestli to bylo náročné, nebylo? Tak Jáchyme, zase ti dám přednost, protože nemusíš sahat tak do minulosti. Jasně, já nemusím sahat. Já vlastně na přijímačky si příliš nevzpomínám, protože já jsem postupoval přes průměr. Nějakých těch 2,5, co si vzpomínám, to bylo. Takže si vzpomínám, jak jsem to řešil, možná nějakým mailem, ale to je vlastně celá ta vzpomínka na to. To je dobrá zpráva pro naše studenty. Vzpomínka, přesně. Že když se budete snažit, tak samozřejmě můžete postoupit bez pohovoru. Co ty, Petře, za nás teda byly přijímačky ještě rozšířený, teď už jsou jenom ty pohovory, tak možná jestli zazpomínáš jenom na ty pohovory. No, já myslím, že v té době šlo taky postupovat na průměr, ale já se nebyl tak dobrý student jako Jáchym, takže já jsem ty přijímačky... A já jsem neudělala státnice. Takže já jsem ty přijímačky musel dělat, samozřejmě jako ze všeho novýho nebo kde o něco jde, tak jsem byl nervózní. Ale vlastně ta nervozita mě opustila hned ve chvíli, kdy jsem tam, byl tam taky ten ústní pohovor, kdy jsem předstoupil před tu komisi vlastně a bavili jsme se o tématu mý bakalářky, která se vlastně týkala vzdělávání. A člověk to má ještě čerstvě v hlavě. Člověk to má, jasně, člověk, když to má čerstvě v hlavě, tak se o tom hovoří jako velice snadno. A zároveň my jsme tam měli teda ještě nějaký test z angličtiny, což jakoby nebyl takový problém. Zároveň jsem věděl, že jedu na ten Erasmus, takže jsem jakoby intenzivně v té době studoval angličtinu. Což a... jenom pro diváky doplním, že teď je ta angličtina součástí toho pohovoru. Jo. A už není teda k tomu testy, jsou už jenom ty ústní pohovory. Což je možná lepší, protože kdo má rád vyplňování nějakých gramatických testů, lepší je, když ten člověk může mluvit. Což je vlastně i na tom výběrku na ten Erasmus podobný princip. Já si vzpomínám, že
jsem z toho měla trošku nervy z těch přijímaček, protože já jsem neudělala bakalářský státnice na poprvý a tak jsem se toho bála, další ústní pohovor a co mě to čeká, jestli znova neselžu. A vlastně mi to hrozně mile překvapilo, protože mi přišlo, že šlo o to opravdu nalézt, jestli se sejde moje očekávání od toho studia a ta nabídka, co nabízí katedra veřejné a sociální politiky. Tak to je moje vzpomínka, na to si pamatuju. Co se týče těch přijímaček, tak všichni jsme teda prošli, tak se můžeme posunout harmonogramem dál k tomu samotnému studiu. My jsme, ani já, ani Petr, protože my jsme s Petrem asi skoro spolužáci. Věřím, že jsme spolužáci. Jo, tamty. Jo. Tam na té vysoké škole to není takový rozdíl. Obzvlášť, když někdo prodlužuje, že jo? Tak nezažili jsme tu hybridní, distanční dobu, teďkon covidovou. Jak hodnotíš to studium? Ty jsi v prváku, jestli se nepletu, jsi teďkon asi na vrcholu prvního zkouškovýho na magistru. Tak nevím, na vrcholu. Nevím, jestli ideální doba se tě ptát, ale já si pamatuju, že ten první semestr byl náročný i za doby prezenčního studia. Mm. A tak ono vlastně teď to není úplně celý online. My vlastně většinu těch předmětů jsme měli i prezenčně a nějak kombinovaně, že když člověk zrovna nemohl přijít, měl rýmu, kašel, jasně, tak radši nešel a dal si to online. Ale musím říct, že tak je to náročný. Teď ten první semestr je náročný a když jsme se vlastně bavili s absolventama nebo s těma studentama, který jsou dál, tak říkali, no počkejte na ten druhej teprve. Taky jsme to slyšeli a taky jsme to zažili, ale myslím si, že člověk se pak naučí tomu přistupovat trochu jinak a už to tak náročný není. Samozřejmě, hlavně když člověk potom zjistí, že ho to baví a to já jsem zjistil, tak vlastně jo, mě to strašně baví, tak trošku méně spím, ale vlastně je to super. To dospíš, neboj. Co ty, Peťane, jak ty vzpomínáš na to studium? My jsme ho měli v Jinonicích ještě, tak jak na něj vzpomínáš? Ty jsi ho ještě prodloužil, když už jsme to prozradili? Všechno jinak, no. Jsem takový studijní boomer už trošičku, ale první, co se mi vybaví, tak je prostě strašně milý prostředí, strašně kolegiální. Vůbec jsem si nepřipadal jako na škole, nebo já si myslím, že obecně univerzitní prostředí není to, co lidi očekávají třeba, nebo to, co si představují na gymplu, na střední škole, ale ohromně musím ocenit opravdu partnerský přístup ze strany, ze strany vyučujících, protože samozřejmě i nám, studentům, se občas něco nelíbilo. Mysleli jsme si, že by mohlo jít něco trošičku jakoby třeba kupředu, něco trošičku by mohlo být updatovaný v tom učivu a v tomhle tom prostě naprosto oceňují ty vyučující, vedoucí katedry a podobně, který prostě si s náma sedli. Několikrát jsme se třeba sešli a opravdu oni se nás vyslechli a promítlo se to do té výuky. Já vím, že teď taky nějaké takovéhle schůzky probíhají. Přesně tak a u nás to proběhlo stejně partnersky, vlastně úplně skvěle a sešli se s náma vlastně i z jejich iniciativy, protože se doslechli, že nejsme úplně s něčím spokojení a proběhlo to skvěle a řeší se to a taky vyřeší. Tak to je úplně skvělé. Super. To jsme se i dotkli té náročnosti toho studia. Máte pocit, že, tak ty seš teďko v prváku, tak možná se na to radši ptát nebudu, protože to jsme řekli, že je náročný, ale spíš ty, Petře, když jsi prošel celým tím studiem, celými těmi dvěmi lety, máš pocit, že to bylo náročné studium a šlo přitom třeba chodit na nějakou brigádu, ty jsi zmiňoval, že už jsi pak někde byl, tak šlo to nějak kloubit. No. Když se bavíme o náročnosti, tak bych možná bych rozdělil pojem náročnost a těžký studium. Myslím, že to studium určitě nebylo těžký, ale že vyučující kladou nároky na studenty, to je pravda. Ale na druhou stranu, jak jsem říkal, ten partnerský přístup je i o tom, že se prostě s těma lidma dokážete domluvit a můžete vedle toho získávat i nějakou zkušenost v organizaci nebo ve firmě, který chcete. A vlastně ta škola vás k tomu, nebo ta katedra vás k tomu i vede, protože pokud se nemýlím, tak jestli to je stejný i doposud, tak je tam jeden z těch
předmětů nebo jedna z těch věcí, ze kterých se dává kredity, i nějaká povinná stáž v organizaci, která se týká třeba tématu naší diplomové práce. A co jsi měl za stáž? Nebo z jaké oblasti? Já jsem měl stáž právě v organizaci Skola Empirika, která se zabývala primárně jakoby péčí, nebo péčí o předčasnou péči, nebo péčí o děti ve školkovém věku. Já jsem teď to trošku pomotal, jak už jsem díl z toho. A zároveň tím, že moje téma byly behaviorální experimenty a vůbec jakoby, věci týkající se nudgingu, tak jsem tam šel vlastně za Markem Havrdou, který vlastně působil v té organizaci, abych měl takového jako mentora na tuto tu oblast. A pomohlo ti ta stáž k tomu, že jsi pak třeba získal práci? Pomohlo mi to v tom, protože vlastně ta práce, vlastně ta škola, nebo v té práci, kde jsem byl v té organizaci, tak se to stalo pak vlastně mojí prací na nějakou dobu. Super. Jachyme, tebe předpokládám, že stáž ještě čeká. Stáž mě ještě čeká. A už víš, jakým směrem se vydáš? No, baví mě vzdělávací politika, takže buď to bude MŠMT, nebo to bude nějaká neziskovka, ale možná bych spíš radši zkusil to MŠMT, protože si myslím, že není úplně dobrý se bránit tomu jít do toho státního systému, do té veřejné správy. Je dobrý si to zkusit, podle mě, protože člověk může poznat, že ten systém je jako jasně někde zkostnatělej, ale někde naopak to dělají dobře. A myslím si, že proto, aby člověk třeba potom pracoval v té neziskovce, je dobrý, aby měl tu zkušenost. Super. Já si myslím, že ty stáže jsou právě ideální varianta pro to vyzkoušet si nejen to, co třeba chci dělat, ale i si postupně třeba odškrtávat to, co mě nebaví, nebo co zjistím, že není ta moje cesta. To byla i můj případ, že jsem si vyzkoušela jak soukromý sektor, tak nezisk a pak jsem skončila ve veřejné správě. Co se týče ještě toho studia, ty jsi, Petře, byl na Erasmu, jestli se nepletu. Ano, přesně tak. Kde jsi byl a co ti to studium v zahraničí dalo? Jo, tak o tomhle bych tady mohl mluvit jako hodně dlouho. Zkusím to přemýšlela, jestli mám tuto otázku zařadit. Zkusím to nějakým způsobem zestručnit. Byl jsem ve Finsku, byl jsem v městě, které se jmenuje Jyväskylä, je to asi 4 hodiny od Helsinek, tím končím svůj geografický výklad. Co mi to dalo? Strašně moc mi to dalo. Jo, tohle je možná jakoby klišé, když to řeknu, ale člověk vidí úplně jiný vzdělávací systém. Vidí možná i aktivnější studenty, kteří chtějí diskutovat. Opravdu není to možná, co je jakoby v Česku, že učitel položí tu otázku a tak jako nervózně se rozhlíží, jestli mu někdo odpoví. Tam je opravdu takový ten drive v tom, že lidi chtějí diskutovat. Zároveň jsem měl možnost se zapojit do programu Finnish Family Friendship Program, kde jsem vlastně mohl žít nebo soužít vlastně s rodinou finskou, takže jsem se dozvěděl hodně i o finské kultuře a zároveň z takový té neformální věci si samozřejmě pamatuju, nebo pamatuju, někdo nepamatuju, ale že jsem se tam našel jako hodně kamarádů, který můžu navštěvovat i v současnosti, když cestuju a samozřejmě si pamatuju, když jsme se s mým francouzským kamarádem Tomasem vedli 2 hodiny debatu prostě v angličtině o minulosti a o žití v komunismu a podobně a tohle to jsou prostě strašně obohacující zkušenosti. Super. Jachyme, ty jsi byl na Erasmu, těšíš se, že bys mohl vyrazit na Erasmus? Nebyl jsem na Erasmu, těším se, že bych mohl vyrazit. A pro změnu chci do Finska. Tak jsme si mohli pozvat jenom jednoho z vás, mám pocit. Možná mohli, jsme na tu letu část. Protože mě baví ta vzdělávací politika, tak Finsko je jedna z těch zemí, o kterých se říká, že tam je to vzdělávání nejlepší, ale abych tam nebyl jenom u toho Finska, tak zvažu alternativu Dánsko. Aha. Není to úplně daleko, ale... Ale je to ta alternativa, tak uvidíme. Jo. Když vyjde Dánsko, tak si tě poznám příště. Co se týče toho, co máte pocit, a zase ta otázka bude směřovat možná spíš na tebe, ale třeba tě Jáchym doplní, že vám dalo to studium stran nějakých těch soft skills, jak se říká, nebo nějakých jiných jako dovedností, pak do té praxe, do života? Jo.
Já tady nechci zmiňovat to kritické myšlení, protože to zmiňuje každý, je to hrozně, hrozně taková jako otřepaný jakoby pojem, jo? Ale to, jak já si to představuju, nebo to, jak já to využívám ve své praxi, je to, že my se dokážeme opravdu na ty problémy současný společenský, protože dělám na Ministerstvu práce a sociálních věcí, kouknout opravdu z nějaký širší komplexity. Jo? Jsou věci, kde kam se třeba dávají jakoby veřejné finance, v krátkodobém hledisku to stojí třeba jako málo peněz, ale nebo málo peněz, ale v dlouhodobém hledisku to přináší nějaký sociální problémy. A tohle to si představuju pod tím kritickým myšlením. Dál je to nějaká argumentace, jako obhájit si svůj názor a diskuze a nechám něco i na Jáchymovi, abych to neřekl všechno. Jasně, já určitě taky doplním, protože už za ten jeden semestr jsem samozřejmě něco načerpal, taky předchozí studium. Já si myslím, že samozřejmě kromě těch soft skills a skills nám to ale taky dává i ten základní přehled o tom systému, jak to funguje a na to ty soft skills vlastně potom můžeme aplikovat v těch oblastech, které nás zajímají. A vlastně je to spíš o tom, že s tím, co nás zajímá, umíme pracovat. Že vlastně umíme si najít zdroje, umíme se v tom prostředí nebo v té oblasti, která nás zajímá, nějak zorientovat. A to je podle mě jedna z těch nejdůležitějších věcí. A potom vlastně se můžeme naučit cokoliv, když máme tyhle ty soft skills. Super. Já jsem i přemýšlela nad tím, co bych řekla já, během toho, co jste mluvili, ale poslouchala jsem vás, nebojte. A napadly mě i ty kontakty, protože já jsem nedávno zrovna projížděla svoje spolužáky, trošku jsem se koukala, kde, kam se posunuli v rámci té své kariéry. A zjistila jsem, že to je opravdu hrozně široká paleta toho, kde ty lidi jsou, ať už jsou to ministerstva, fakt všeho druhu. Pamatuju si dokonce, že bylo jedno setkání absolventů a pan profesor Potůček tam dělal anketu, zvedněte ruku, kdo jste na ministerstvu financí a tak dále. A pokaždé aspoň jedna ruka byla, byla nahoře. Takže to je podle mě taky hodně, hodně velká devíza potom, později. Já se možná trošku zavzpomínám na studium a teď se Jáchyme omlouvám na naše studium s Petrem. Protože v té předchozí části Martin Nekola mluvil o evaluační soutěži. A já jsem zkusila nahodit uvidičku a nevyšlo to, protože my jsme ti, kdo se té soutěže účastnili. Pamatuješ si to? Ano, pamatuju, ještě bych možná zmínil Simonu Lipkovou a Denisu Kefurtovou, že jsme byli tým čtyř a lidí. A Saša Kasal. A Saša Kasal nás pak, ano, to je ten vítězný tým. Pamatuju si na to, mimochodem s Jáchymem jsme se ještě vzadu bavili, chce se taky zúčastnit. Super, to je. Soutěže, chce se zúčastnit kurzu Martina Nekoly, evaluací, já mu to doporučoval. Ty se ptala na vzpomínky, no, pamatuju si, byla to skvělá zkušenost v tom, že jsme pracovali pod tlakem. Tohle si moc dobře pamatuju. Ano, protože jsme tam měli nějakých pět hodin vlastně na vypracování toho evaluačního designu, což je asi 20 stran, jako opravdu hodně textu, týmová práce, zase tyhle ty skills, co jsme se naučili. A samozřejmě to bylo to druhý kolo a pak samozřejmě těsně před odesláním se nám to nějak celý zbořilo, začalo se to aktualizovat. Jo, to byl můj počítač, já si to pamatuju a pamatuju si doteďka to, jak jste mi funěli na záda, protože jsme opravdu měli posledních 30 sekund a začal se mi restartovat počítač, ano. Ale povedlo se to, úspěšně jsme to zvládli. Jo. A bylo to zajímavé právě z toho hlediska, že to byl úplně jiný styl práce, než na který jsme zvyklí, že měl člověk čas si věci promyslet a najednou jsme měli opravdu 5 hodin na to a nepamatuju si vlastně možná už dopodrobna, o čem bylo to druhé kolo. To bylo nějaký ekologický téma. Bylo to něco ekologického, což nám ani jednomu nebylo úplně blízký, řekněme. Tak to bylo zajímavé se ještě rychle dohledávat nějaké informace k tomu. A možná bych doplnil, že tohle je jakoby, takový jako příklad, jak si myslím, že i člověk, který jde na vysokou školu, měl by k tomu přistupovat, že to není jenom to, co mu dává ta škola, ale že dělá přesně jakoby věci navíc, přihlásí se do těch soutěží, protože vedle toho jsou to fakt jako neskutečné zkušenosti, které jako se dají využít pak v tom pracovním životě. Nebo chodí na dny otevřených dveří reprezentovat katedru. super, moc vám děkuju. Teď mě napadá asi vlastně
když jsme probrali to studium, tak pak je to absolvování. Tebe to Jáchyme teda zatím čeká, ale s absolvováním je samozřejmě úzce spjatý to uplatnění. Tak možná se na začátku teď zeptám tebe, Jáchyme, jestli už víš, co bys teda chtěl v životě na ten full time dělat a případně jestli, nebo případně jestli máš už teď nějaké třeba brigády v oboru a nebo směřuješ nějakým směrem? Já jsem to měl tak, že nejdřív jsem se zaměřoval spíš na něco sociologického, a tedy práci s datama, a to jsem dělal v agentuře, která se zabývá mediálním a výzkumem trhu. A tam jsem se vlastně zajímal o tu práci s datama, o dělání dotazníků a takový ty klasické věci sociologické. No a teď... A ještě tam dlouhodobě vlastně dělám Instagram jedný watchdogový neziskovce. A teď vlastně v pondělí jsem zrovna nastoupil do neziskovky České priority, která se zaměřuje na to, aby veřejné politiky byly vlastně dělané na základě nějakých kvalitních analýz a dat, aby vlastně politici si s tím nemohli úplně manipulovat tak, jak potřebují, nebo jak by to voličům se mohlo líbit zrovna. Jasně. Aby tam byl nějaký solidní základ, a to se mi vlastně hrozně líbí, a tam jsem na stáž. Jo. A to je něco, co by tě bavilo i do budoucna zatím? Zatím určitě, protože právě to spojuje trošku práci s těma datama a ty veřejné politiky, které jsou strašně zajímavé, takže... Pro mě je to zatím úplně skvělý, nechci to zakřiknout, ale... A zajímaví lidi tam pracují. Přesně tak, hrozně zajímaví lidi. Petře, co ty? Ty jsi zmínil už scholu Empiriku. Tak co potom? Potom tam už nepůsobím, jak už jsem naznačil. Teď dělám na oddělení sociálních inovací a mezinárodní spolupráce na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Takže vlastně, jak jsem říkal, měl jsem tady předmět na FSV nebo na katedře. Takže jeden předmět tě... posunul tak takhle jiným směrem. Tak strašně mě ovlivnil, ano. Bylo to vlastně i o tom, že jsem si říkal, že ta zkušenost byla hrozně zajímavá s tou soutěží a že bych si v tomhle tom chtěl i prohloubit ty znalosti. Takže mám možnost vlastně na tom oddělení sociálních inovací se věnovat evaluacím. A zároveň je to, jak jsem říkal, je tam i ta mezinárodní spolupráce, takže teď mám i na starost jeden mezinárodní projekt, kde zase můžu být v kontaktu vlastně se zeměmi jako Finsko, Belgie nebo Litva. Ano, takže kruh se uzavírá a rozhodně bych řekl, že využívám denodenně to, co jsem se tady naučil. Super, moc vám děkuju, kluci. Teď ještě ve studiu přivítáme dalšího hosta, je tím Katka Konrádová, která nám možná zase trochu uzavře ten kruh s tím Finskem. Je to tak, Katko, ahoj. Slyšíme se. Ahoj, Báro. Ahoj. Zdravím i ostatní do studia a všechny diváky, děvečky. Super. Já jsem naznačovala, že máš zase něco dočinění s Finskem tady, jak kluci vyprávěli. Je to tak? Ano, je to pravda, můžu se tady přidat do skupinky absolventů, absolventek, studentů, studentek, kteří se věnují vzdělávací politice, ale jenom aby to neklamalo ty, kteří nás sledují, tak u nás na katedře se dá věnovat i jiným politikám než té vzdělávací, nicméně ta vzdělávací je opravdu silně zastoupena, takže i já mám v tomhle zkušenost jak se studiem zahraničí, tak s nějakou práci zahraničí a opět je to teda to z několikrát zmiňované Finsko. Super. Když jsem zmiňovala ty svoje zkušenosti z té vzdělávací politiky a já pouze souhlasím s tím, že opravdu to není jenom o vzdělávací politice a to jsme si ukázali, myslím, v tom druhém bloku a v těch medailoncích našich vyučujících, tak jakou prací jsi prošla, jaká je ta tvoje dosavadní kariérní dráha? Já jsem nejprve během studia absolvovala několik stáží, tu, kterou bych chtěla explicitně zmínit, je právě stáž ve Finské národní vzdělávací radě, která byla jako velmi zajímavá. Je to vlastně organizace, která spolupracuje úzce s finským ministerstvem školství a vlastně designuje vzdělávací politiku pro celé Finsko. Potom jsem hned po studiu nastoupila na ministerstvo školství v Čechách, tam jsem byla 3 roky. Byla jsem vlastně v kanceláři ministra, takže jsem měla relativně jako úzký kontakt jak s vedením toho celého ministerstva, ale i s celým zbytkem ministerstva, protože jsme v té době připravovali strategii 2030+, což je vlastně strategický dokument, který má na dalších 10 let říci, co se má ve vzdělávání dělat. Tak to byl jako velmi
zajímavý proces i zkušenost s tím, jak pracovat s ministerstvem, ale i s tím celým vzdělávacím sektorem, protože jsme hodně komunikovali se školy, s celým terénem, s řediteli, s učiteli, s lidmi z vysokých škol a z dalších neziskových organizací. Takže to bylo velmi intenzivní a na konci tedy vznikla strategie 2030+, která je vládním dokumentem, byla už loňský rok schválená a nyní se implementuje. A potom vlastně po té zkušenosti z toho ministerstva, když jsme ukončili tenhle projekt strategie, tak jsem přemýšlela, kam se dál posunout. A říkala jsem si, že by bylo zajímavé mít i zkušenosti z toho veřejného sektoru, tak z toho neziskového. Takže teď aktuálně 2 roky působím v Učiteli naživo. To je vlastně nezisková organizace, která se věnuje vzdělávání učitelů a ředitelů, ale má i systémové ambice, protože si přeje vlastně nebo se snaží o to, aby vzdělávání učitelů a ředitelů bylo dobře ukotveno vlastně pro všechny učitele a ředitele. Takže stejně zase zpětně spolupracuji velmi intenzivně jak s ministerstvem školství, tak s dalšími prostě aktéry nebo institucemi, tak tam se vlastně pohybuju vlastně teď v té současné chvíli. A jak říkal Jáchym, že je důležité mít, nebo za něj, podle něj, důležité mít tu zkušenost i právě s, třeba z toho ministerstva, tak aby člověk mohl jít pak do toho občanského sektoru. Vnímáš to jako nějakou tvoji devízu, že jsi prošla právě i tím ministerstvem teď v Učiteli naživo? Vnímám to jako velmi výraznou a zásadní zkušenost. Opravdu jsem jako ráda, že jsem tam šla rovnou po škole, měla jsem v tom dost jasno, že tam chci se trvat a zároveň je to teda místo, kam se chci ještě do budoucna vrátit, že spíš teď jsem v té fázi sbírám ještě zkušenosti někde jinde, ale pořád bych se chtěla vrátit na to ministerstvo, protože to je ta klíčová instituce, která vlastně říká a organizuje to, jak ve vzdělávání v České republice vypadá, dává podporu školám, učitelům, ředitelům, takže bych se chtěla vrátit zpátky, ale teď jsem vlastně v nějaké fázi sbírání zkušeností od někud jinut, věnování se zajímavým projektům z nějakého ještě trochu jiného pohledu. Super, moc děkuju. Ty jsi zároveň v současnosti studentka doktorského studia u nás a absolvovala jsi u nás jak bakaláře, tak magistra. A máš zkušenosti i z jiných vysokých škol. Tak možná dokážeš nejlépe popsat, v čem je studium veřejné a sociální politiky u nás specifické, důležité a co tebe na tom studiu třeba bavilo? Já jsem studovala vlastně diplomaci na Vysoké škole ekonomické, takže mám tohleto porovnání konkrétní. A tak, jak hodnotím to studium u nás na Fakultě sociálních věd, tak co já na tom vlastně nejvíc oceňuju a co je podle mě velkou výhodou toho našeho studia, je, že opravdu je velmi partnerské. Vím, že to tady zaznívalo už v té předchozí části, ale já jsem vlastně de facto znala všechny vyučující poměrně hodně, byla jsem s nimi v úzkém kontaktu. Všechny ty aktivity, které jsme dělali během studia, byly hodně participativní, bylo tam spousta těch aktivit, které byly jak v nějakých menších skupinkách, ve větších, individuální práce skupinové. Zatímco na té Vysoké škole ekonomické, aspoň z té mojí zkušenosti, to byla mnohem masovější záležitost, kde spousta věcí jsme dělali v obrovských skupinách, nebylo možné vůbec poznat skoro všechny svoje spolužáky a spolužečky, všechno se hodně testovalo, zatímco u nás, to já oceňuji, to bylo dost o různých formách prací, které se psaly esejí, byly tam i zkoušky, byl to prostě takový průřez různých aktivit, takže to mi v tomhle kontextu vyhovalo mnohem, mnohem lépe. A možná teda poslední věc mám na tebe. Patří ti poslední slovo našich hostů. Co bys vzkázala studentům, kteří uvažují o studiu veřejné a sociální politiky, a nebo třeba váhají, jestli je to pro ně nebo není? Tak já se přiznám, že pro mě je studium veřejné a sociální politiky opravdu srdeční záležitost. A hrozně moc bych si přála, aby tady v České republice náš stát dobře fungoval. A pokud jste právě jeden z těch lidí, kteří by si přál to samé, tak prosím, pojďte přiložit ruku k dílu, vystudujte náš obor a pak nastupte na ministerstvo nebo na nějaký podobný úřad, ať společně můžeme zaručit to, že náš stát bude dobře fungovat a prosperovat. Tak to bych asi vzkázala všem, kteří se na nás dívají a uvažují o našem studiu. Super, kluci tady ve studiu přikivují, takže myslím, že jsi to hezky vystihla. Moc ti děkujeme, že jsi se připojila. Klukům moc děkuji, že dorazili do studia. Tohle je konec našeho dnešního programu. A já bych ještě diváky úplně na samý závěr upozornila na nejdůležitější informace stran přihlášek. Přihlášky jsou do konce února.
tak si je nezapomeňte případně podat. A o přijímacím řízení jsme se bavili. Nebojte se nás na cokoliv zeptat, ať už na Facebooku, na e-mailu. Opravdu jsme tady pro vás, abyste zjistili, jestli je katedra veřejné a sociální politiky ta správná volba právě pro vás. A na závěr si pustíme ještě krátké video od našich absolventů Mimoty, co jsou tady dneska ve studiu. A já vám moc děkuji za pozornost a budeme se na vás těšit. Díky katedře veřejné a sociální politiky jsem získala přátelé. Možnost studovat v zahraničí na dvou kvalitních univerzitách. Roční stáž na univerzitě v Kodani. I větší sebevědomí, protože v rámci toho magisterského studia jsem vyjel na program Erasmus do Švédska. Spoustu otázek. A vlastně uvědomění si toho, že je podstatné si ty otázky klást. Prostor a čas poznat sama sebe. Díky katedře veřejné a sociální politiky jsem člověk, před kterým se otevřel svět, který má rád svoji práci a který dělá práci, která má smysl. Jsem okamžitě říkala, mě se dělá otevřené svého práce. Jsem se taky hodně naučila o projektovém managementu a o analýzách potřeb. Veřejná a sociální politika mi dala schopnost dívat se na společenské problémy z různých úhlů pohledu a v tomto komplexu také nacházet dobrá řešení. A taky profesi, kterou mám moc rád. A v neposlední řadě byl diplom z veřejné politiky jistě taky dobrou vizitkou při scháním první práce. Díky KVSP mám chuť být aktivní. A moc krát děkuju. Díky moc. Díky moc katedrou. Díky. Díky. Díky vám.